spouštím. Ahoj kamarádi, kdo jste dneska ještě necvičili, pojďte si dát rozcvičku se mnou a se Sabinkou. Pro šikulky to nic není, dát se ráno do cvičení, zadupeme nohama, zatleskáme rukama, díváme se zleva zprava, pomalu se zvedá hlava, upažíme jednu ruku, za ní druhou, koukej kluku. Tak, do strany. A protáhneme jeden bok. Tady nás to musí táhnout. A na druhou stranu. Výborně, a zase tleskáme. To je prýma probuzení, když se sen hned pohyb změní. Protáhnout se od rána není žádná námaha. Díváme se zleva zprava, pomalu se zvedá hlava, upažíme jednu ruku, za ní druhou, koukej kluku. A zase cvičíme, druhá ruka, vždycky do strany, výborně, rozhejbíme trošku boky, skvělý, točíme a zase tleskáme. Malí, velcí, i ti staří, ruce zvedaj bez váhání, nastartovat svoje tělo, ještě dřepy by to chtělo. Díváme se zleva, zprava, pomalu se zvedá hlava, upažíme jednu ruku, za ní druhou, koukej kluku. A protáhneme ještě trošku nohy, ke druhé. Ještě jednou. Tak. A nakroutíme hlavou. Děkujeme. Ahoj.